Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska u nového videa a tohle je nové video úplně, protože tady mám nějaký nový simulator, jmenuje se to, nevím, nějaký balonkový simulator, úplně mi vypadlo teďka jméno, no nevadí, snad to prominete. Ale teďka jsem tady nahrála jenom ten základ těch 25 a musím říct, je to úplně stejný, takže kopírka, jo, úplně stejný jako Bubblegum Simulator, což je, si myslím, že jasný, jo, je to kopírka, ale je to hustý, co si budem povídat. A tady, jo, nejdřív si tady projdeme, jo, abyste jako věděli, abych věděla i já, protože jsem tady vlastně něco dělala. Jasně, takže tady máme portály. Jasně, to si nám otevře podle toho, tam až jak vyskáčeme. Tady to prodáváme a tady si kupujeme pety, jestli myslím. Asi jo, jo, tady mám nějaký pety. No, sbíráme tady coiny a zároveň tyhle ty krásné gems, se to čte? Jo, no prostě diamantíky, jo, necháme to s mojí mluvě, sbíráme diamantíky a tady nahoru se hned podíváme, ale já chci tohle ještě. Jo, jasně, když vyskočíte, skáčete už nahoru, je to roztomilý, ale jo, je to roztomilý. Takže tady skáčeme, samozřejmě mám malej, takže jdu to prodat. Ale koukneme se. Tady jo, to, jo, tak pardon, tam se to prodává, tady je to shops. Helium. Jasně, my můžeme mít takhle helium, jo. To se 500 pade, no, tak na to nemám, že jo. Tak já si koupím za tohleto 175. A už to je jako lepší, nebo... Jo, už asi jo. Jo, jasně, už dostáváme za dva, a ne za jeden. Oh, už vyskáču dost daleko. Nebo trošku vejš, jo. Asi tam máme i trampolíny, samozřejmě já jsem úplně, že jo, v tomhle levá, takže my zatím zůstaneme hezky tady dole. A budu si tady sbírat hezky tady kojníky, diamantíky, kojníky jsou za 20, to je super celkem. A musím vám říct, že tenhle ten vodopád se mi fakt líbí. Je to hustý. Jak takhle jde ta pára nahoru, jo? No. Můžete mi napsat do komentářů, jestli jste to už taky hráli, protože pokud vás bavil Bubblegum Simulator, tak tohle vás bude rozhodně taky bavit. Jdeme se kouknout na balonky. Jasně, tady máme barvu. A my chceme, a dáme si jako samozřejmě modrou. A protože modrá je strašně hezká a ostatní tady mají červenou, takže chci být trošku odlišná. Ale ten má nějaký bílou. Ne, to se mi zdálo. Oho, fakt má bílej, hustý. Čučte, jak se to zvedá. Jo, tohle jsou taky balóny. To je hustý. Jo, ono tam to i takhle píše, kolik tam má. No, to je dobrý. To je dobrý. Jdem sbírat tady ještě. A možná se trošku, no, zkusíme to vyskákat nahoru. Víte, že já tohle to strašně nemám ráda a strašně se nad tím vztekám, jasně, já nikam nevyskočím, takže to vůbec jako nemá cenu tam vůbec zkoušet skákat. Hoď, jsem marný člověk. Jsem fakt marná. Jak to jdem prodat, já fakt musím tady být jenom na začátku. Omlouvám se, že to bude takový jako, že vlastně my jsme se nikam nedostali, ale já za to nemůžu. Musíte mě omluvit. Hled, mi tohle nejde, ale to už musíte vědět sami, si myslím, pokud jste koukali na Bubblegum Simulator. Jde si pořídit helium nový. Kolik stojí? Ježiš, já moc drahý, za těch 500 pade. No dobře, no, zase jsem, že úplně... A tohle máme? Prej nic. No, jsme zase, dečka, to... Já nějaký slovo najdu, a jsme zase úplně nad něm. No, chtěla jsem nějaký jiný, ale to nevadí. A měli jsme si koupit větší. Asi očividně jo, ale... Skáčeme vejš? Neskáčeme, jo, možná jo. Jdem si koupit balónek. Kapacita 50, kapacita 75. Jasně, takže jdeme šetřit. Dejte mi chvilku a já se vrátím a budem snad mít už na lepší balón. Oh, ok, lidi, máme našetřeno teda na těch 900.
na žlutý balónek. A už se mi hezky zvětšuje, už jsem si všimla, že už mám jakoby takovou větší baňku, takže to vypadá strašně roztomilé. A já jsem vám ještě chtěla něco říct, ale už nevím co. Ha, nevadí, já se třeba na to vzpomenu. Akorát jsem tady koukala, že se ze mnou připojili noví lidi. A úplně jakože to úplně hraju jakoby nově. A asi to taky neznali, takže tím líp pro mě. Jo, už vím, co jsem vám chtěla říct. Samozřejmě jsem první, kdo to natáčí, jo, Venda to ještě nenatáčel. Ten to ještě nehrál, takže... O, vidíte to. Asi si udělám fotku. Dělám si fotku. Takže jsem první, která to natočila. A ne, že mi tam budete psát, ale Venda už to natočil, ten to i vydal. Já to točím první, jo. Akorát to nevydávám tak rychle jako on. Mě mi vychází každý den, mě ne, točím to jenom o víkendu. Takže jsem zase lepší, mám to první. Že bubblegum, myslím, že jsem taky natáčela první. Jsem na sebe pyšná. Egoista, že? A tak někdy mi to neuškodí. Lidi, už vyskočíme dál, ale... Sakra, furt ne tak daleko. Ono to je i takhle na stromech, jo. Vidíte, můžete si stoupnout i na strom. No, jdem to zkusit ještě jednou. Sakra, tak budeme jenom skákat. A skákat, protože stejně jenom sbírám... O, už mám 140. Je to hustý. Nebo že bych si udělala fotku takhle. To je taky dobrý, to se mi líbí. No, uvidíme, jestli se mi to povedlo. Ta fotka. jdem to prodat. Jo, už to prodalo. Super. Já teďka šetřím akorát na nový helium, což je asi nějakých 2000, ale... Na to asi nenašetřím, ale to nevadí. Zkusíme to. Mně by se hodila nějaká trampoška, ale trampoška ještě tamhle daleko a tam já prostě... Oh, lidi, viděli jste to? Já udělala kotrmelec. Hustý! Našla jsem novou věc, prostě to mi musíte nechat. To je hustý, to asi doletíte dál. Jasně, můžete skočit i tamhle. Počkat, tam chci skočit. Proč to tady je? Že můžete skákat i tady? Jako zajímavý, i když nevím, k čemu to je. No, nevadí. Já tohle jdu prodat. Vlastně, proč tam jdu, že jo, když to můžu vlastně dělat takhle. No, nevadí. A zkusíme vyskočit teďka dál. Ha! Sakra, to bylo nechtěně, že jsem tam vyskočila. Kde máme jako trampošku? Tamhle. Tam ještě myslím, že nevyskočím. Musím chvilku počka. Tam nevyskočím. Sakra! Jsem spadla. Tak jdem zase na trampošku. Je. Teďka mě to vyhodilo úplně někam, kam jsem ani nechtěla vlastně. Ne, teďka už nebudu mačkat teda tu, ale já tam chci na tu trampošku. Tohle si vezmu. Oh, jsme lidi na další trampošce. Počka, kam teď? Kde je nejbližší trampoška? Tamhle. Ale tam je strašně daleko. Tak to dám prej ne. Prej potřebujem víc. Jdem se kouknout na helium, to mi pomáhá v dopadu, že, no to je strašně drahý. Kouknem se na balónek. Za 1500, zelená, ok, beru za 1500. To mám za chvilku, potřebuji jenom 300, což není tak hrozný. Ok, máme 1500 a jdu si koupit zelenou. Ten má už 250, to je taky dobrý, no. Tak uvidíme, jdem to zkusit. A uvidíme, teda potřebujeme trošku, že na to. Jasně, helium mi dává to, že se to rychleji nafokuje. A ta zelená nevypadá špatně, upřímně. To vypadá celkem dobře. Jo, teď jdem to zkusit. No, teďka mám ještě malý dopad, tak chvilku budeme skákat. Jo, teďka budu vypadat jaká retard, ale to nevadí. Tamhle to teda, už bych tam možná i doskočila. Že jo? Jdem stejnou cestou jako předtím, takže skočíme hezky sem, zatím budeme hezky šlapat, skočíme i s... Fuj, dobrý sem. A jdem i... Aha, prosím, a dobrý. Dobrý, druhou trampošku jsme zvládli. Ještě potřebuju chvilku. Super, nechci. Typuju, že se to dá i vypnout, ale... Nebudu to dělat, to vůbec nevadí, počkat. Kam budu skákat? Někam tamhle, že? Jejde, tak tam prej nedoskočím.
No já na to musím přijít, jak se to skáče. Ale já si myslím, že to mi bude dělat asi větší problém než ten bubblegum. Což není vůbec dobré. Není to dobré. No nevadí. Tady je fakt normálně strašně tady těch džemů, nebo no, z těch krystalů, ale jako penízku tady moc jako neseberete. Což je možná škoda, ale nevadí. Jako já si vystačím i s tímhle. Jdem si tady skočit do vody. Aha, tak prej ne. Teď už ta voda je trapná. Teď už je trapná. Doufám, že pak ty tady ty coiny tady budou jakoby i ve větším množství, protože předtím, nebo v Bubblegum Simulatoru to tak je. Což nevím jak tady, ale uvidíme. Ne, prosím. Oh, to byl kousek. Prosím. A super. Tam nedoletím. Nevadím. Tisícovka. Kolik potřebuji na to helium? 2,7. Tady budu až do zítra. Je škoda, že těch double jumpů tam není víc. To bych možná už byla i dál. Ale počkat, jdem se kouknout na tohleto. 3250. Dostaneme nějaký peta a trochu mě zajímá... hustý. Dobře. Trošku mě zajímá, k čemu je. To jdem hned vyzkoušet. Equip. Jasně, klasika, přidává nám balónek i diamantíky, i koníky. Dobrý. Trošku si to já bych si taky mohla... Equipla jsem si to? Jo, kde je? Jo, on je za mnou, jasně, on to lítá. Jasně, teď už dostáváme 6. No to není špatný, předtím to byly pouhý 4. Teďka už dostáváme 21 místo 10. Kolik dostáváme koníků? 42, to je dobrý. To je dobrý. Tím pádem si jdem pořídit dalšího. Ale za chvilku. Je, sakra, já chci druhý jump, double jump. Jdem to prodat a jdu si pořídit ještě jednoho. Doufám, že dostanu něco jiného. Máme doga, máme pejska. Dobře. Jdem se taky equipnout. Jasně, oba dva lítají, to je trošku divný. Že i pes lítá, nevadí. Teď dostávám pouze 44, to je málo. Já myslím, že to bude mít jako třeba ještě dvakrát jako víc. Ono asi ne. Já prosím, sakra. Já tam chci doskačit. Bože. Jsem naštvaná. 2000, no to máme za chvilku i na to další helium. Ale my spíš potřebujeme balónky než helium. A za kolik je další balónek? Jdem to zjistit. Balónek, máme zelený. Robuxy nechci za 3200 a to je drahý. To je drahý. Tolik nedám. Budu se asi muset snažit v tom skákání. Tak jo, jdem to ještě zkusit. Já nebudu marná a nevzdám to. Já to nevzdám. Dejte mi chvilku, buď tam budu, anebo ne. Lidi, jsem o jedno podlaží vejš, jo, vidíte tady tu trampolínu. Za chvilku se zase ozvu, teda je to namáhavý. Lidi, nemám na to nervy, jdu si pořídit lepší balónek. Máme teďka černej. Hrozný utrpení to je. Jo, my jsme chtěli ještě peta, ne? Jsme se chtěli pořídit, ne? Jdem si pořídit ještě peta. A dávám poslední pokus na to. Tomu černému balónovi dám poslední pokus. O, máme kočku. Dám poslední pokus na to, jestli tam vyskočím anebo ne. Už mám 300 plných. Což nevypadá zlé, ale předtím to taky nevypadalo zlé a byli jsme úplně... na dně. Lidi, nemám na to nervy. Fakt na to nemám nervy. Bych tady roztřískala, už mám 3000. nemám fakt na to nervy. Omlouvám se, ale a za chvilku bych tady asi dostala fakt jako strašného rapla a začala bych mluvit sprostě a to si myslím, že ani jedna strana nechce, takže já si myslím, že to stačí. Já to chci. Moc ticha. A... zkusím to do příštího dílu jako napravit, takže se mějte krásně a jo, jsem lama, já vím.
Mějte se krásně a ahoj. Nesnáším to hru.